Paní Alena má dlouhodobé problémy se svým manželem. Opakovaně jim byla napadána a psychicky týrána. Situace už byla natolik vážná, že se rozhodla vyhledat pomoc. Manžel vlastně už mě i kopal, několikrát mě srazil k zemi. Tahal mě po bytě za vlasy, byly u toho děti. To byla vlastně hlavní poslední impuls k tomu, abych zavolala někam. A takových, jako je paní Alena, je mnohem více. Podle statistik jsou už teď počty domácího násilí větší než loni za stejné období. Minulý rok Pražské intervenční centrum poskytlo pomoc více než 5000 lidí, a to ženám i mužům. Jak k takovým případům dochází? Důvody jsou nejrozmanitější. V podstatě jde o to, že jeden se rozhodne, že tomu druhému bude ubližovat, či už fyzicky nebo psychicky. Někdy se podaří to vyřešit vlastními silami nebo za pomoci nejbližšího okolí, a pokud to nejde, tak rozhodně obrátit se na specializovanou službu. Intervenční centrum klientům pomůže v právních, finančních i sociálních otázkách. Pomohou jim například zajistit dočasné bydlení. Zejména matky s dětmi to podle vedení centra rozhodně nemají jednoduché. Nemá peníze na to, aby potom uživila sebe, děti a zaplatila nájem. Protože jednoduše byty v Praze nejsou, anebo pokud jsou, tak jejich cena pro nájmu je tak vysoká, že jednoduše to neutáhne. V případě fyzického napadení může být násilník vykázán z domu a může mu být zakázáno se v okolí domu pohybovat. Je to ale pouze krátkodobé řešení. Důležitá je leckdy kooperace s ostatními složkami. Je potřeba velmi a velmi ocenit, a my to děláme i fakticky, součinnost policie České republiky. Mnozí policisté dokáží velmi, velmi účinně spolupracovat a velmi citlivě spolu zasahovat v těch krajních případech. V intervenčním centru pomáhá lidem v současnosti 8 pracovníků. Kromě spolupráce s policií kooperují také s dětskými psychology, kterými centrum nedisponuje. Přitom děti hrají v případech domácího násilí často nemalou roli. Jan Varga, Televize Praha.